Model Panthera určitě všichni dobře znáte. Firma FX si zakládá na kvalitním marketingu a vlastně promu jednotlivých zbraní, to znamená na všech sociálních sítích a na YouTube je spoustu videí o těchto zbraních. Panthera mě osobně okouzlila hlavně tím řešením, kdy power plenum je v podstatě umístěno kolem hlavně, to znamená kolem hlavně máte stlačený vzduch a je to v té první části toho šraudu, potom už je to tlumič nebo klasický šraud. Taky láhev má umístěnou vzadu a je zde i spoustu tuningového příslušenství pro Pantheru za tu dobu, co už je na trhu. To znamená, můžete uchytit další láhev v přední části, koupit různé tvary mostů a další tuningové díly od různých firem, které pro značku FX to mohutně vyrábějí. Což jsou největší inovace u modelu MK2. Došlo k zpevnění celého těla. Já si to teďka vyměním. Takže toto je ten nový model a toto je vlastně původní model. Zde vidíte, že celá spodní arka je daleko drobnější. U nového modelu je použitý hrubší, masivnější materiál, tak aby to tělo bylo prostě pevnější. Zároveň to tělo je tady propojené s vrchní lištou, když to zde bylo tělo uchycené pouze do toho hlavního těla, to znamená, ta arka byla uchycená do hlavního těla a výstuhou byl ten přední most. Už na začátku se nám to zdálo trošku vachrlaté, trošku takové, nebylo to tak pevné prostě to řešení, což se ukázalo i při střelbě a při užívání těch zbraní. Hlavně musíte počítat s tím, že v oblasti šraudu je power plenum, které mění svoji teplotu. Tím, že tam je stlačený vzduch, tak to mění svoji teplotu a proto je důležité, aby celé to tělo, ta nová masivní arka společně s tělem byla v jednom kuse, aby se neměnilo to napětí mezi tím powerplenem a tím tělem. Zároveň toto řešení umožňuje zakoupení většího množství různých druhů mostů. Od základních, který bude podobný jako tento, až po masivní mosty, které budou spojovat celou tu vrchní část a vyplňovat celou vrchní část, což je taky dobré řešení a zase to poslouží ke zpevnění celé konstrukce. To bude ale dokoupitelné jako příslušenství. Potom je zde zcela nový přepracovaný spoušťový mechanismus, který neuvidíte na kameře, ale opravdu je daleko kvalitnější. Nám se to nové řešení velice líbí a střelba s tím je daleko citlivější. Zbraň je hodně používaná pro závody PRS a pro bench rest disciplíny, kde zase toto řešení, je to taková brzda, tady ta spodní část, tak byla nahrazena teďka novou brzdou, která je z plného materiálu, z daleko tuchšího materiálu. Takže zdá se mi, že konstruktéři se zaměřili hlavně na tuhost, která byla Pantheře vytýkána a v podstatě spíše vycházeli z nějakých připomínek zákazníků, střelců, kteří prostě a taky z toho, na co se ty zbraně ve finále používají. A díky tomu přišli s různými inovacemi. Další inovací je, že vlastně na té jedničce byla celá ta vrchní lišta součástí hlavního těla a byla nakloněná 20 moa. Když to teďka je ta lišta součástí celého toho hlavního bloku, to znamená i té přední arky a je přišroubovaná k tomu hlavnímu tělu, je výš a je nakloněná o 30 moa. To znamená i pro střelce, kteří budou střílet na 150 až 300 metrů, tak to naklonění hraje velkou roli, aby zvládli nastavit optiku, aby dokázali střílet na tak velkou vzdálenost. Dále, na co si lidi stěžovali, byl prostor mezi gripem a láhví. Toto řešení, to je láhve vzadu, znáte i u další značky Type a modelu Slash, kde byl ten prostor od začátku daleko větší než je tady. Tady byl problém, že ten krček byl strašně nízko. Když to porovnáme teď, tak došlo k velkému vykrojení toho krčku a tím pádem k zvětšení prostoru pro ruku. Jo, když já si teďka vemu tu zbraň do ruky, tak prostě vidíte, že tady mám daleko větší prostor, než když si vemu ten původní model, kde narážím rukou celkem jednoduše na tu láhev.
Díky změně toho, nebo navýšení tady toho bloku, celé té pažby, došlo i k vlastně navýšení lícnice, což taky střelci určitě uvítají, protože prostě je to lépe řešené a lépe se vám bude hledat to správné zalícení. Co bych ještě dodal? Samozřejmě, že dodali konstruktéři také více bodů na uchycení různých popruhů, takzvané QDčka, jsou zde na spodní části arky, jo, v přední části, v zadní části a i na bodce, nebo v zadní části pažbičky. Takže zde můžete umístit různé popruhy, různé taktické doplňky a tak dále. Bylo přepracované také uchycení hlavně, které vám nedokážeme ukázat, protože je to samozřejmě uvnitř zbraně. U variant s 600 hlavní a se 700 hlavní bylo zvětšené powerplenum z nějakých 156, jestli to dobře říkám, z hlavy na 165, 169 kubických centimetrů. Celé to powerplenum je vlastně umístěné, jak jsem již říkal, v tomhle šraudu, což je takové inovativní řešení. Obecně značka FX přichází s velkýma inovacemi, je to takový tahoun trhu, takže většinou buď se inspirujou a to řešení ještě nějakým způsobem zdokonalí a umístí ho na svoje zbraně, anebo přijdou přímo s inovací. Pro ty, kteří zbraně FX neznají, tak ještě vysvětlím pár věcí. Vlastně Panthera jako první zbraň přišla s umístěním manometru na stranu zbraně, kdy je to fajn, když střílíte, že přímo vidíte, jaký je tlak v kartuši i na regulátoru. Mně to připomíná umístění budíků v autě, takže je to nepraktické, když to pokládáte na stranu, ale zároveň při střelbě je to praktické. Zde na straně vidíte jemné ladění kladívka, je to takzvané mikroladění, anebo potom větší ladění kladívka. Je to otázka výkonu, ladění výkonu a jak moc bude to kladívko být. Zde ve spoušťovém mechanismu v tom bloku je nastavitelný regulátor, který je dobře přístupný a můžete ho prostě jednoduše nastavit. Co ještě předělali? Do budoucna bude k dokoupení 2 nové typy hlavní. Oni to uvádějí, myslím si, jako solid barrel, to znamená jejich tenkoplášťová hlaveň bude nahrazena prostě normální hlavní. Zase u značek jako Taipan označení solid barrel a tak dále neexistuje, protože všechny tyto značky, Taipan, Ergan Technology, Caliber Gun a tak dále, používají prostě ty takzvané solid barely od začátku, protože nikdy nepoužívali tenkostěné hlavně. Vždycky používali většinou hlavně CZUB anebo Lothar Walther, což nyní FX začalo označovat solid barrel. Za mě to není až taková inovace, ale je fajn, že FX nenabízí pouze ty tenkostěné, ale že vám dá na možnost i si dokoupit prostě normální hlaveň. To je asi k těm inovacím všechno. Já tu zbraň potom vemu na střelnici, budu se snažit ji nastřílet jak na 20, tak na 50 metrů. Nemám vůbec pochybnosti o přesnosti té střelby a o nějaké konzistenci ústěvé rychlosti, protože u těch zbraní, které stojí tolik peněz, tak prostě je to samozřejmost, ale jenom abyste viděli, že se je budeme snažit taky nastřílet a ukázat vám, co ty zbraně dokážou, jaký výkon dokážou. Vždycky u té Panthery, která se mi strašně na začátku designově líbila, byl problém se vzduchem. Ta 300 láhev je trošku malá, protože třeba ve srovnání s Taipanem Slash spotřeba vzduchu na jeden výstřel je větší, tudíž těch výstřelů tam není tolik a bylo nutné potom dokupovat láhev třeba ještě do předního šasí. A potom už se mi ta zbraň samozřejmě tak moc nelíbila, když tam máte vepředu i vzadu láhev. Zároveň i ta váha, už teď ta zbraň váží prostě určitě přes 4 kg. A vy, když tam dáte další láhev, tak to bude vážit ještě víc. Myslím si, že v budoucnu přijdou firmy, které budou dělat tuningové díly na zadní bodku a dovolí tam dát třeba láhev 440, která bude v brzké době i na Taipan Slash.
a potom už to bude stačit na dostatečný počet výstřelů. Tak pojďme se podívat na střelnici, co ta zbraň umí. Tak, teďka si zastřílíme z FXa a budeme střílet na 50 metrů. Budeme používat, nebo teda máme 6,35, budeme používat diabolky. A dneska je asi 32 stupňů, což je strašně příjemné, i dobře se v tom střílí. Uvidíme, co to bude já z hlavní, samozřejmě s tlakem. A budeme používat JSBčka, Exact King MK2 2,2 gramu, jo? Tak vyzkoušíme to teda na těch 50 metrů, budeme mířit vlastně na menší tečky a uvidíme, jak to lítá, jo? Tak pojďme na to, vyzkoušíme si to. Jo, máme 290 metrů za sekundu. Dvěstě 87. Tam do toho trošku fouká. Jo, poslední ránu. Máme, tady už nám šel trošku vzduch dolů, už jsme byli pod posledně asi 2 rány pod regulátorem, ale ten soustřel i tak nebyl špatný, i tak letěli ještě tam, kde mají. Jenom upozorňuji, zbraň je vytažená čistě z krabice, není upravována ani seštelována nebo nějak zvlášť nastavována. Teď, tak jak jsme to vytáhli, prostě změřili jsme si ústěvku a nastřílili terč, jo? Takže pokud samozřejmě můžete kladívko, pružinu, všechno si nastavit, to my jsme teď nedělali, abychom vám ukázali vlastně tak, jak to střílí, když to vytáhnete. A samozřejmě i někdy by bylo fajn ukázat třeba, jak se to ladí, ale to je potom na delší a na nějaké delší video a určitě by to video stálo za to, kdyby bylo méně než těch 32 stupňů. A tak to si necháme na příště a jdeme se podívat teda, nebo ukážu vám, přinesu terč. Tak, přinesl jsem terče, uvidíme teda, jestli se nám podařilo natočit střelbu, a já doufám, že jo, protože telefon byl na sluníčku. Tak jak už jsem zmiňoval před chvíli, je tady nějakých 32 stupňů a telefon mi hlásil krizovou situaci, protože byl přehrátý. Takže uvidíme, jestli se tam nějaké video uložilo, anebo teda vám bude muset stačit teda, nebo budete mi teda muset důvěřovat, ale s FXem tohle to byl nějaký nástřel, jo, tady jsem potom teda mířil na tady tuhle tečku, kde tady máme vlastně nějaký soustřel. Něco nám tady uletělo, říkám, jak už zmiňuji, jsou to mé levé ruce, nějaký vítr a samozřejmě bez tréninku, jo. Ale takže vidíte, že soustřel vlastně na 50 metrů s diabolkama za mě OK. Chtělo by to ještě trošičku seštelovat nebo vybrat jiný typ diabolek nebo trošičku snížit rychlost. A nebo pak ještě slagy. Jo, ale vidíte, že prostě tak, jak to vytáhnete, dá se s tím střílet, i když s tím nic neděláte. Jo? A za mě soustřel na 50 metrů je OK. Ale samozřejmě to mi řeknete i vy v komentáři, jestli je to za vás OK, na to jsem zvědavý. A těšíme se taky na další video.